Dobrý večer. Můžu vás o něco poprosit? Myslíte, že byste všichni mohli vyndat svoje telefony a doprovodit jimi následující 3 minuty, ať jsme vidět tam nahoru? Díky moc za spolupráci. Přepočítal jsem svoje dny a zjistil jsem, že ještě pár zbývá a nic nekončí, dokud se zbývá. Přepočítal jsem svoje dny a zjistil, že mi ještě nějaký zbývá a nejvíc jasný jsem byl, když jsme spolu sami. Spolu sami v úplně tiché nebo za zvuku lidskýho zní. Yeah.